Vítejte u pořadu Rozprava. Na základě materiálů, které se zaměřují na efektivní výuku angličtiny, se dnes podíváme na jednu z nejčastějších otázek, kterou si studenti kladou. Jak se co nejlépe vyhnout typickým chybám, zvláště když potřebujeme jazyk rychle použít, třeba na cestách. A ta diskuze nás, myslím, přivádí k jednomu klíčovému sporu. Je pro praktické zvládnutí jazyka lepší investovat čas do hlubokého pochopení gramatických pravidel, které tvoří takovou tu kostru jazyka? Nebo, a to je pohled, který já dnes budu obhajovat, je skutečná jazyková jistota a schopnost tvořivě reagovat v jakékoliv situaci výsledkem právě pochopení tohodle systému. Přesně. A já budu naopak argumentovat, že pro rychlou a, řekněme, funkční komunikaci, třeba na dovolené, je mnohem efektivnější a taky méně stresující naučit se nazpaměť osvědčené hotové fráze a slovní spojení. Pro mě je učení se pouze frází, je to jako stavět dům bez základů. Krátkodobě to možná drží pohromadě, ale jakmile přijde situace, na kterou prostě nejste připravení, tak se vám celá ta stavba zhroutí. Bez znalosti základních pravidel, jako je například tvorba otázek v přítomném čase, budou lidi neustále opakovat ty samé klasické chyby. Znovu a znovu slyšíme otázky jako how much cost it nebo what time goes the next bus. Pochopení funkce pomocného slovesa, v tomto případě does, přitom neřeší jen tyhle dva případy, ale odemíká schopnost správně se zeptat na cokoliv. Je to investice, která se mnohonásobně vrátí, protože vám dává do ruky univerzální nástroj, nikoli jen jednu předpřipravenou větu. Já na to jdu z úplně jiné strany. Ponořit se do hlubin gramatiky může být pro člověka, který si chce za týden na dovolené objednat jídlo nebo se zeptat na cestu, naprosto demotivující a zbytečně složité. Cílem je přece domluvit se, ne složit lingvistickou zkoušku. Praktičnost musí být na prvním místě. Místo, abychom studenta trápili teorií pomocných sloves, proč je how much does it cost správně, je mnohem efektivnější naučit ho jednoduchou a 100% funkční alternativu how much is it. Je to kratší, jednodušší a výsledek je naprosto stejný. Stejně tak u spojení jako pay by credit card nebo go on holiday. Učit se je jako celé hotové bloky, takzvané lexikální kusy, je prostě mnohem rychlejší a spolehlivější. Je to nejkratší cesta k funkční komunikaci, která navíc buduje tolik potřebnou sebedůvěru. Rozumím té logice. Z pohledu efektivity to asi dává smysl. Mám obavu z jedné věci. Co se stane, až ta naučená fráze stačit nebude? I když je věta how much cost it srozumitelná, tak prozrazuje zásadní neznalost struktury jazyka. A tady bych ráda použila jednu analogii. To pomocné sloveso does funguje jako takový motor pro otázku. V češtině nám stačí změnit intonaci. Kolik to stojí? Ale v angličtině potřebujete tenhle motor, aby se otázka vůbec rozjela. How much does it cost? Jakmile tenhle princip jednou pochopíte, můžete ten motor použít k vytvoření jakékoliv otázky na činnost. Where does this bus go? When does the shop open? A v tom je ta skutečná flexibilita. Není to jen o jedné větě, je to o pochopení generativního systému, který vám umožní tvořit, ne jenom opakovat. Je to pohled teoretika, nikoli cestovatele, který stojí na rušném nádraží a potřebuje se rychle zorientovat. Pro něj je klíčové, jestli dostane srozumitelnou odpověď. Úspěch komunikace se měří porozuměním, ne gramatickou čistotou. Pamatuju si, jak jsem byl poprvé v New Yorku. V hlavě jsem měl všechna pravidla, ale v hlučném bistru, kde na mě mluvili rychle a s přízvukem, jsem úplně zamrzl. Jediné, co mě zachránilo, byla fráze I'll have the same thing, kterou jsem si pamatoval z filmu a ukázal jsem na vedlejší stůl. V tu chvíli mi byla znalost pomocných sloves úplně k ničemu. Právě ta jednoduchá naučená fráze mi dodala jistotu a prolomila ledy. To je velmi dobrý příklad z praxe, ale nemyslíte, že ukazuje spíše na počáteční šok, než na chybu v systému? Ta jistota, kterou popisujete, je klíčová, ale neměla být falešná, založená jen na několika frázích. Co se stane, když budete chtít říct něco trochu jiného? Třeba, že váš kamarád má rád hudbu. Začátečník často řekne My friend likes very much music. Informaci sice předal, ale ta věta je neohrabaná. Tady přichází na řadu další systémový prvek, anglický slovosled, často zjednodušený do zkratky SVOVPT. Počkejte, tady vás musím zastavit.
Právě jste zmínil zkratku SVOVPT. Nemyslíte, že přesně tohle je ten typ abstraktní teorie, který lidi, prostě odrazuje? Právě naopak, je to neuvěřitelně praktická pomůcka. SVOPT je v podstatě taková, kuchařka na věty. Říká vám, v jakém pořadí skládat ingredience. Kdo co dělá, subject verb, komu nebo čemu, object, a pak teprve přijdou doplňky jako jak, kde a kdy. Manner, place, time. Čeština je v tomhle mnohem volnější, můžeme říct, můj kamarád má moc rád hudbu, i hudbu má můj kamarád moc rád. Ale angličtina pro srozumitelnost vyžaduje tenhle pevný řád. My friend likes music very much. Jakmile si tenhle mustr osvojíte, máte šablonu pro tisíce správných vět. To není odrazující, to je osvobozující. Osvobozující možná pro někoho, kdo má čas a trpělivost se tím probírat. Ale pro většinu lidí je to další pravidlo navíc. Mluvila jste o jistotě. A právě největší nejistotu a nejčastější chyby způsobují oblasti, kde logika selhává. A tím se dostáváme k předložkám. Promiňte, ale tady prostě váš argument o systému neobstojí. Předložky jsou dokonalým příkladem, kde učení se celých frází drtivě vítězí. Nikdo se přece nechce na dovolené zamýšlet, jestli je mapa povrch a proto použijeme on, nebo zda platíme kreditní kartou jako nástrojem a proto řekneme by, nikoliv with. To je čistá paralýza analýzou. Ale i zde existují vzorce a logika, i když je třeba složitější, není to jen chaos. Možná, ale ten systém je plný výjimek. Proč říkáme at home nebo at work, ale in bed? Proč jsme on the bus, ale in the car? Snaha najít nějakou univerzální logiku je často past, která studenta jen víc zmate a znejistí. Memorování ustálených spojení jako can you show me on the map nebo I will pay by credit card je jediné spolehlivé řešení. Je to efektivní, rychlé a 100% to eliminuje chyby v těchto naprosto běžných situacích. Uznávám, že předložky jsou složitá kapitola a existuje mnoho výjimek, které se člověk musí naučit jako pevná spojení. Ale tvrdit, že tam není žádný systém, je, myslím, přehnané. I zde vidím jistou logiku, kterou je užitečné pochopit. Vezměme si třeba sloveso go, které jste zmínil ve spojení go on holiday. Jistě můžete se to naučit nazpaměť. Ale co když pochopíte širší princip? Sloveso go se typicky pojí s předložkou to, když mluvíme o konkrétním fyzickém místě. Go to London, go to work. Naopak s on se pojí, když jde o aktivitu spojenou s cestováním nebo nějakou událostí. Go on a trip, go on a tour, go on a date. A s for, když jdeme něco dělat. Go for a walk, go for a drink. Pochopení těchto rodin použití je mnohem mocnější než jen slepé memorování. Umožní vám to vytvořit správnou vazbu, i když jste ji nikdy předtím neslyšela. Dává vám to schopnost, odhadovat. To je sice urgentní systém, ale vyžaduje úroveň abstrakce, kterou turista, který má 2 týdny na to, aby se naučil základy na cestu, prostě nemá. Jeho realita jsou konkrétní situace a konkrétní chyby, které vedou k reálným nedorozuměním. A tady se dostáváme ke slovní zásobě. Praktické chyby ve slovíčkách často způsobují ty největší problémy. Například, když si po zaplacení řeknete objel místo receipt, nebo když v obchodě žádáte o sale, když ve skutečnosti chcete discount. To jsou konkrétní, vysoce frekventované chyby. Jejich odstranění prostřednictvím učení se jasných frází jako could I get the receipt please, nebo is there a discount for students, má okamžitý a hmatatelný praktický dopad. Souhlasím, že učení slovíček v kontextu frází je naprosto klíčové. V tom se nelišíme. Nicméně systematický přístup, který zahrnuje i rozdíly mezi variantami angličtiny, dává mluvčímu mnohem širší a odolnější kompetenci. Zmínil jste bill versus receipt, ale co bill versus check? Fráze could I get the bill please je typická pro britskou angličtinu. V Americe byste žádal o check. Pokud se naučíte jen tu britskou frázi a americký číšník se vás zeptá Are you ready for the check? Budete zmatený. Podobně holiday v britské angličtině versus vacation v Americe. Pokud se naučíte jeden termín a setkáte se s mluvčím, který používá ten druhý, vznikne zbytečné nedorozumění.
Znalost systému a jeho variant vás připraví na reálný svět, kde se setkáte s různými mluvčími a různými variantami angličtiny. Mluvíme o tom, jak se co nejrychleji a nejefektivněji domluvit na dovolené. A v tomto kontextu je lepší znát jednu 100% funkční frázi, byť regionální, než teoreticky znát všechny varianty, ale nebýt si jistý ani jednou. Když si v New Yorku řeknu obil, číšník mi bude na 99% rozumět. Možná si pomyslí, že jsem Brit, ale účet mi přinese. Komunikace proběhla úspěšně. A to je to, na čem záleží. Cílem je doručit zprávu, ne předvést dokonalou znalost geolingvistických nuancí. Ale to je právě ten krátkozraký pohled. Připravuje vás to jen na aktivní produkci, ale ne na pasivní porozumění. Co když vám ten Američan řekne I'm going on vacation next week? Pokud znáte jen slovo holiday, nebudete mu rozumět. Váš svět se smrskne jen na to, co jste se naučili říkat, ne na to, co můžete slyšet a pochopit. Systematický přístup buduje robustnější a odolnější znalost, která vás nenechá ve štychu, když konverzace uhne z předem naučených kolejí. A já tvrdím, že právě ta předem naučená kolej je pro začátečníka záchranné lano. Dává mu jistotu a odvahu vůbec promluvit. Až získá sebedůvěru a praxi, může začít objevovat nuance a varianty. Ale nutit ho do toho na začátku je jako chtít po někom, kdo se učí plavat, aby hned řešil rozdíly mezi kraulem a motýlkem. Nejdřív se potřebuje naučit nepotopit. Shrnula bych tedy svůj pohled takto. Fráze mohou sloužit jako užitečné berličky pro úplný začátek, aby se člověk rozmluvil a zbavil se strachu. Ale skutečná svoboda, kreativita a opravdová jistota v jazyce přichází až s pochopením jeho vnitřních pravidel a jeho systému. To je to, co vám umožní reagovat správně a pohotově v jakékoliv situaci, nejen v těch několika desítkách, které jste se naučili na zapaměť. Je to rozdíl mezi tím umět přečíst pár věc průvodce a umět si ten průvodce napsat sám. Většinu lidí, kteří se učí anglicky pro cestování, je nejdůležitější rychlost, funkčnost a hlavně sebedůvěra. Přímá cesta k funkční komunikaci vede přes osvojení si nejběžnějších frází a cílené odstranění nejčastějších opakujících se chyb. To odbourává strach z mluvení a umožňuje lidem komunikovat, a to je nakonec ten hlavní a nejdůležitější cíl. Učit se mluvit tím, že mluvíte, byť s chybami a s pomocí frází, je vždycky lepší, než nemluvit vůbec ze strachu z gramatické nedokonalosti. Zdá se, že se shodneme na tom, že ideální přístup pravděpodobně leží někde uprostřed a hodně závisí na cílech každého studenta. Přesně tak. Je klíčové si upřímně odpovědět na otázku, je mým cílem lingvistická dokonalost a dlouhodobá flexibilita, nebo potřebuju rychlou a praktickou schopnost se co nejdříve domluvit. Ať už je vaše odpověď jakákoliv, materiály, ze kterých jsme dnes čerpali, nabízejí bohatý vhled do obou těchto cest a ukazují, že žádná z nich není vysloveně špatná.